Kateřina Skipavá přidat další očekávaný postup, tentokrát kvalifikaci kladivářek, tak jak jste spokojená s tím kvalifikačním výkonem? No, moc tím spokojená nejsem, bylo to krapet rozházenější, než jsem čekala a ten první pokus neplatný. Byla jsem v klidu, protože jsem věděla, že ten druhý nebo třetí prostě vyhodím na ty tři, že jsem nad něm vyházená, tak ten druhý, no, to dobrý. Jste právě hned ve dvou pokusech zapsala křížek, tak čím to bylo? Já jsem tam šla krapet ve špičkách a po rameni a to mi nějak jako nešlo. Nicméně po tom druhém pokusu už bylo velice pravděpodobné, že postoupíte. Nepřemýšlel jste nad tím, že třeba pošetříte síly a už nebudete házet ten poslední pokus? Já jsem se ho chtěla zkusit na ty čtyři, jaký to tady je na ten kruh, takže ty dva jsem šla na tři otočky a ten poslední jsem říkala, že zkusím na čtyři. Jak vám ten kruh sedí? No, sedí. Až na to, že je malinko z kopce, tak dobrý. Tak hodně štěstí ve finále. Děkuji.